protože vyhraješ hru, kde netrefíš jedinou ulty. To jo, ale pak taky prohrávám spoustu zajímavých her. Tuhle ne, tuhle vlastně taky ne. Tuhle třeba na Urfu, jo, tu jsem hrál fakt dobře. Tuhle taky ne. Tuhle taky ne. Ha, tady. Tady mám pozitivní skóre, tak to jsem musel hrát skvěle, tuhle taky ne. Ahoj, zrovna jsem to nevykoumákoval. Kdo by si z aktivních diváků v chatu Kdo by si z aktivních diváků zasloužil sub? Výborná otázka. Jestli pak na ní budeme znát odpověď. Ani korunu! Ani korunu! Hele, jinak zítra by měl být stream docela standardní, po dlouhé době, takže normálně zapnu a budu celý večer streamovat. Líbí se mi, jak ženi, co hrajou celý život Major a Midu, mají teď jenom záporný skóre, tak ono to není úplně optimální, no. Gift subs. Ale já jsem ještě prostě neobjevil ten svůj pick, no. Tak zkusíme hadičku. Hadici jsem dlouho nehrál. Define, díky moc za sub pro Pavlosta, moc krát díky. Hadice first pick, si budeš bavit. No zatím se to planer counter picknul, takže zatím je to v pohodě. Že Ornn přes dvojitý Včko nemůže odpalovat Berana, že jo, pokud se nepletu. Senna je horší, tam mi dává outrange. Viktor se jaky pikoval do Cassiopeii docela často, ale myslím si, že je to hratelný. Nevím, co ten AJ hulí, ale GP byl broken i před pečem a on ještě dostane, by se měl zamyslet, protože jestli to takhle půjde dál, tak jim tuto plane nikdo nebude chtít hrát, je pro mě insta ban na topu, je nechutné broken. Děkujeme, pane Doomslayere, že jsi nám takhle hezky zhrnul. Mám takový pocit podle toho, co jsi nám poslal, že tě trochu sere Gangplank. Vždycky se na malou chviličku, jenom na malinkou chviličku, přestane hrát třeba Kaiza nebo Gangplank. Ale to, že jsou tady čempioni, kteří se nehrajou třeba 10 let, to je všem úplně uprdele. Kdy má být novej patch, už se nemůžu dočkat, teďka bude brzo. Je tam nerf Veigar, Talia, nerf na Leandry a nerf na Everfrost. A jsou tam minimální buffy pro některý čempiony. Jinými slovy, midlaneři furt budou jako doby relativně slabí, protože ten poslední patch hodně nerfnul midlane, ale aspoň už nebude meta hrát z těch AP picků jenom Everfrost nebo Leandry čempionů. Což teďka je, že jo? Vlastně tak. Máš tady prostě Skarnera a Ramuse, který se nehraje třeba tak 20 let. Přemýšlíme si nezačít Corrupting Potionem upřímně. Na místo do ranu. Ani jedno, já jsem zapomněl, že jsem Cassiopeia. A ten Corrupting by tady nebyl úplně špatný začátek. Udyr? Tak Udyr čeká na rework, to je něco jinýho. Skarnera... Hentai Bambus? Co kurva? Ale tahle ty itemy potřebují nerfy. Dostávají buffy v dalším peči, ale z nějakého důvodu dostává nerf Sten? Rengar. On je Rengar teďka silný. Já jsem ho neviděl od té změny, ale má velký win rate a dostává nerf v dalším peči. No mana. You have no mana, bitch. Zkusil flipnout. To jedno Ečko. Okay. Zajímavý. One, two, three, four. How many? No, musel jsem to zkusit. Ale flash za flash. Já jsem ho flashnul možná dřív. Já jsem si nevšiml, že zmizel Ornn. A jakoby nepřišli úplně pingy na Ornna. Na ostatní jo, ale na... ještě control wardu nám sem přinesli. Ale vedu ho dost. Minimálně na ty CSK. Si dám jenom tenhle rychlej nákup a jdu zpátky. Nejdeme Cannon Wave, ale možná bych to mohl zvládnout, on ještě nemá ten upgrade. Jo, on má účko, ale já jsem debil, no. Tak, to jsem si měl pohlídat ještě jednu waveu. Taky mám pocit, že týpkovi nikdo neřekl, že... To odpálil v miasmě, ty svině! Že se nestydíte, já jsem ho chtěl nabejtit. OK, jdeme do báze. Já postavím se ten Fearish Codex do tohohle, že jo, to bude nejlepší. Ornn is just farming my three waves, it's OK. What? Teď ten Ornn přišel, forcnul mi flash, pomohl mu zapušovat. Ve skutečnosti těch 30 CS ztrácíš, protože nelázituješ, troubo. Aj tak rajta. Jsem trochu přecítil. Co je tohle za elo? To je Master West.
Nic si z toho nedělej. Já tam budu tankovat turidity, lézt do Sena ultimátek, protože věřím, že to určitě zabiju. Blitz přijde, mi snehůk, netrefí Ečko, což je basic a tak. A ten Viktor stejně nějakým zázrakem umře. Ta ult byla pěkná od Seny, jo, já jsem ocenil ten damage, ale máme flash. Já jsem to do ní měl otočit rovnou a uhýloval bych se možná přes ty Ečka. No ještě nemám od damage. Ty máš naději, že jakmile se dostaneš vejš, že ty hry budou lepší, jo. A nebo že jak tě to vůbec napadlo, tyvo. Vejš možná jo, ale ne rozhodně v Masteru, to budeš muset dvorost vejš, kámo. To budeš muset hodně vejš, teda. To už bychom mohli zvlátit, co? Nice. Vaj, to pomačka, pravý myšítko, RM, boom, boom. Basic, nechoď tam. Tohle, ten blitz má sprdele kliku, kámo. Ten blitz má absolutně sprdele kliku, od místa toho, aby zůstal schovaný na tý kontrovardě, jak to face checknul. Jak poznáme, kdo má na sobě anatemu? Týpek jako první jsem koupil anatema z chain. To bylo předčasný asi trošku. To bylo asi trošku předčasný. A jdi, pojďme to dohrát, růzpát. Já vůbec nevím, co mě to napadlo. Zapínat lolko dneska. Ano, předčasná ultikulace, bohužel. What the fuck? Můžu portit za toho Viktora, ale budu tam sám, no. Jsem moc nechce riskovat, kdyby tam náhodou vlítla se na ult, po případě tam byl ještě někdo. Teleport na bot? Dobrý Ečko do milionů, že? To jste neviděli, ale já vím, že jste to neviděli. To jsem dneska komentoval, no Hitpoint, že jo? Jste začínala česká liga? How it feels to chew five gum. Stimulate your senses. Já flashuji, já se vám fakt na to dneska vyseru, hoši. Já to už nechci hrát, just fucking finish the game. 4 dny nehrál lolko a ty vole, nejsem schopný vůbec ničeho, ale jako vůbec ničeho, je mi špatně ze mě samotnýho teda. Celý vyfarmen. Co tak děláš ty hovado? Máš být u draka, ty magore? Co tam dělal, ty vole? Nebo žralej, ne? Oni o mě podle mě nevědějí, no, ale já nemám to účko. Okay. Jsem čekal, že bude hnedka overbíhat pryč, ale budiš. Dobře, tak já trhám, dobrý, každý za sebe, mám vás rád. Pác a půl. Že by chcípne ten džin na tu dotku? Nechcípne, ale tak to nevadí, máme aspoň ty dva. Ale nebylo úplně nejhorší, ta ultimátka aspoň. Bylo trošku lepší. PTSD 6-0 z minulé hry. Jakoby my jsme to nefinišnuli do prdele. A few moments later. Co měl vyultit?
Oh, ok. Chtěl bych se zeptat, zda se tento rok koná sraz, případně kdy. Define, díky moc, za 50 korun. Definuj sraz, define. Ne, hele, teďka máme Prague Champs, to znamená vlastně veškerý náš fokus jde na Prague Champs. Řekl bych, že asi docela pochopitelně. Tam nás čeká teď nejvíc práce a je to největší LOL akce, co kdy byla, kterou vlastně spolu pořádáme, takže... A takže já teďka vůbec neřeším nějaký sraz, protože náš společný sraz je vždycky jenom velká party s nějakou hudbou a tak. Rád bych to letos udělal, ale teď je pro nás nejdůležitější, aby se povedl Prague Champs, aby tam se to všichni užili, aby byla dobrá show, to je prostě základ. Docela nepříjemný. Ale pokud se, jako kdyby, nic nějak extra nezvrtne. Nevadí vám, že vám pušuje někdo Nexus? Jako odstřelování u Drakarubi, ale bez Nexusu se hraje blbě, nebo